tak se nám ten svět pomalu vrací do normálu. Nebo co po takovém normálu ještě zbývá? Ozývá se Valve s Artifactem 2.0, BioWare s Anthem 2.0, Ubisoft se nemůže rozhodnout, zda Valhalla bude větší nebo menší než Odyssey. Šíleně nerozhodné pondělí vám řeknu. Naštěstí to všechno urovnáme za 90 vteřin. Mojang má nové logo a jméno. Tvůrci Minecraftu mají nyní dovětek Studios a má celkem 5 poboček. Vývojáři se nadále věnují Minecraftu a Minecraft Dungeons. Gratulace hře DayZ od Bohemia Interactive. Po uvedení v Xbox Game Passu získala hra stovky tisíc nových hráčů. Díky tomu je tento český survival jedním z nejpopulárnějších titulů v předplatném. Minulý týden Epic představil super demo v Unreal Engine 5 a pouhé 2 hodiny v Dreams stačily k tomu základní scénu z prezentace přetvořit. Samozřejmě, že ne se všemi efekty, ale výsledek je rozhodně působivý. Stále bojkotujete Epic Game Store. Budiš, ale jedno se Epicům uznat musí. Už nějakou dobu totiž vracejí peníze za hry, které se dostanou do slevy. Pokud si koupíte hru za plnou cenu a za týden se objeví ve slevě, Epic vám vrátí rozdíl zpět na účet, a to automaticky, a jedná se tak o další krok, který Epic označuje za přátelský hráčský oproti Steamu. Slyšíš to, Steame? Nemůžeš sakra udělat už něco, cokoliv! Problematický vývoj System Shocku 3 pravděpodobně zachrání čínská společnost Tencent. Studio Otherside Entertainment vloni hledalo investory. A Tencent je investor. Takže když si dáte 1 a 1 dohromady, tak puf! Vzpomínáte na drama kolem Valorantu a jeho anti-cheatu, který běžel na nultém kruhu systému? Tak v nejnovějším patchi získal takový anti-cheat i Doom. Obdobně jako u Riot Games, i zde Bethesda celkem otevřeně mluví o tom, že ochrana neskenuje data, nedělá screenshoty ani neodesílá stav systému. Problém je, že tomu musíte věřit. Respawn Entertainment, tvůrci Apex Legends, legendárního Titanfallu a Star Wars Jedi Fallen Order, přechází na Frostbite Engine. Většina studií pod EA, která kdy na Frostbite přešla, bohužel záhy na to ztratila kompletní kontrolu nad vývojem. Tak jen snad název Respawn znamená i to, že když je EA zabije, tak se brzy vrátí. Jako 90 vteřin, zase v pátek. Ahoj. Jako vždy díky za sledování nové epizody 90 vteřin. Velmi se omlouvám, že nemám aktuální informace o Mafii. Ale reveal event probíhá zrovna teď, co natáčíme. Takže to shrneme hezky až v pátek. Taky nezapomeňte, že dnes vychází ještě 90 vteřin na Nerdfixu. A oni, teda o to rozhodně nechcete přijít. Tak lajka vyhlížet.